V Praze dnes jednali předsedové obou národních rad Dagmar Burešová a František Mikloško. V Minsku začalo setkání prezidentů zemí Společenství nezávislých států. V rozhovoru se vracíme ke včerejší zprávě o údajném vzniku slovenské osvobozenecké armády. I dnes pokračovaly v Alžírsku srážky mezi bezpečnostními jednotkami a islámskými fundamentalisty. Brněnští celníci zadrželi v noci na dnešek 32 kg heroinu ukrytého v podlaze tureckého kamionu. Na zimních olympijských hrách v Albertville získalo Československo první olympijskou medaili. Dobrý večer. Dnes se sešlo politické grémium České národní rady. Vydalo stanovisko k návrhu na změnu a doplnění tří hlav ústavy, které měli poslanci federálního shromáždění projednat na základě dohod národních rad v Milovech. Politické grémium navrhuje, aby federální shromáždění projednalo návrhy co nejdříve, protože tím může přispět ke stabilizaci státu. Předsedové obou národních rad Dagmar Burešová a František Mikloško se dnes v Praze sešli ke krátké schůzce, aby se vzájemně informovali o dosavadním průběhu jednání o smlouvě o státoprávním uspořádání v národních radách, či přesněji řečeno, aby Česká národní rada přesně znala průběh a okolnosti středečního hlasování předsednictva Slovenské národní rady. Tento akt, ačkoliv byl záhy označen jako informativní, velmi výrazně ve svých důsledcích zprůhlednil slovenskou politiku, a to nejen jako celek, ale i uvnitř jednotlivých stran. O výsledcích dosavadního jednání odjeli krátce informovat oba předsedové Dolan i prezidenta Václava Havla. Dnešní schůzka nemohla nic rozhodnout ani změnit, což ostatně i oba předsedové zdůraznili. Potvrdila však, že jednání mezi národními radami o smlouvě o státoprávním uspořádání je přerušeno a ústavodárná iniciativa federálnímu shromáždění předložena nebude. Nezbývá než doufat, že tento fakt nezablokuje federální parlament, zvláště sněmovnu národů natolik, aby byl schopen se zákony pracovat, natož je schvalovat. To se samozřejmě a nejvíce týká novelizace tří hlav ústavy o moci zákonodárné, o hlavě státu a o moci výkonné. Včera jsme vás informovali o údajném vzniku slovenské osvobozenecké armády, která by měla být ozbrojenou složkou bojující za dosažení samostatnosti Slovenska. O bližší informace jsme požádali Jana Šolce, poslance federálního shromáždění a předsedu braného podvýboru parlamentu. Pane poslanče, vznikají na Slovensku skutečně nějaké nelegální ozbrojené složky? Byl bych rád, aby mi televizní diváci uvěřili, momentálně nevznikají. A máme proto důkazy zešlé z kontaktů s orgány vojenského obraného zpravodajství. V tuto chvíli nevznikají. Ovšem není to poprvé, co je veřejnost o něčem podobném informována. Loni to byla snaha vytvořit na Slovensku legální domobranu. Nedávno žádalo 37 důstojníků z Piešťanského letiště, aby slovenské vojenské letectvo bylo podřízeno republikovým orgánům na Slovensku. Nepodceňují odpovědné orgány tento zatím poslední dopis, to poslední upozornění? Já jsem naopak rád, že odpovědné orgány, jak je žádoucí, nepodléhají hysterii, že fakta vyhodnocují. Ta iniciativa o vznik domobrany byla legální, politická legální. A jinak řada našich poslanců, zejména ze Slovenské republiky, podobných dopisů nebo letáků už dostala několik. Tentokrát vyslechli branné a bezpečnostní výbory informaci plukovníka doktora Kříženeckého proto, že došlo k činu nové kvality. Podobný leták byl zaslán veliteli vojenského velitelství Východ generálu Tuchyňovi a tomu nezbylo, než ho poslat ministrovi obrany. I branné výbory pochopitelně museli reagovat. Znamená to, že se celá věc vyšetřuje? Máte už nějaké informace? Ano, tato skutečnost dala ministrovi oprávnění, aby do hry vstoupily orgány vojenského obraného zpravodajství, orgány činné v trestním řízení. Leč do této chvíle nepřišla žádná informace, která by opravňovala k názoru, že tam vznikají nějaké vojenské formace nebo dokonce, že vznikají konkrétní iniciativy. Ovšem, najevo vyšla další skutečnost. Na Slovensku jsou nyní rozšiřovány letáky vyzývající slovenské občany k ozbrojování, aby mohli bránit nebo bojovat za samostatné Slovensko.
není těch náhod už příliš, že by na tom nemohlo být něco pravdy? Ano, na každém šprochu je pravdy trochu. My se musíme smířit s tím, že máme každý ve svých deskách kopii tohoto letáku se 4 hrubými pravopisnými chybami v slovenčině a způsobem napsaným velmi nedbale. Já se osobně domnívám, že se jedná o jakousi separatistickou, politickou, avanturní říčku, která míří do voleb, ne dál. A která se pokouší zastrašovat obyvatele Slovenska. Ale dávám vám za pravdu. I branné výbory zareagovaly dobře, poněvadž odmítli k tomu vydat prohlášení, ale současně řekli jasně, budeme se věcí důsledně zabývat. Takže to se děje. Nehrozí nám, pane poslanče, něco podobného jako ve Velké Británii, irská republikánská armáda, ve Španělsku ETA a podobně? Nás to má pochopitelně k tomu, abychom nepodceňovali žádnou iniciativu, která vzniká i v omezené skupině lidí. No a to chceme svým voličům slíbit. Takže budete veřejnost informovat o výsledcích šetření? Tom chci dát záruky. Výzva takzvanej slovenskej osvobodzovacej armády, o ktorej podľa CSTK včera večer rokoval Brannobezpečnostný výbor federálneho zhromaždenia, sa nám javí ako provokácia, ktorá má veľmi závažný obsah. A preto by sa mal ňou zaoberať príslušný generálny prokurátor. Vojenské veliteľstvo Východ na podobné výzvy nemieni reagovať a bude postupovať podľa platných zákonov tým, že ich postupí príslušnej prokuratúre. U útvarov podriadených vojenskému veliteľstvu sme nezaznamenali šírenie výzvy s obdobným obsahom. Tvorcovia takejto výzvy si asi neuvedomujú dosah svojho jednania. Aj cez problémy, ktoré súvisia s redislokáciou a reorganizáciou útvarov a jednotiek na našom teritóriu, útvary plnia úlohy stanovené pre výcvikový rok a zabezpečujú obranu našej republiky. Od údajné slovenské osvobozenecké armády se dnes distancovala ve svém prohlášení také Asociace slovenských vojáků. 4 z československých politiků, kteří, jak včera uvedl tiskový mluvčí federálního ministerstva vnitra Martin Fendrich, se dopustili v srpnových dnech roku 68 vlastizrady, toto obvinění odmítají. Jsou to Vasil Bilak, Milouš Jakeš, František Barbínek a Zdeněk Mlynář. Jehož jméno v tomto seznamu mnohé překvapilo. O něm dnes starší prokurátor generální prokuratury ČSFR Vladimír Nechanický řekl, že podle zachovaných dokumentů byl na sovětském velvyslanectví a spolu s dalšími účastníky spiknutí se pod ochranou sovětských vojáků dostavil na Hrad k prezidentu Svobodovi a navrhoval mu vytvoření dělnicko-rolnické revoluční vlády. Pokračujeme informacemi ze zahraničí. Minsk bol dnes miestom stretnutia najvyšších predstaviteľov a predsedov vlád členských krajín spoločenstva nezávislých štátov. Je neuveriteľné, ale zdá sa, že aj po dnešnom stretnutí ukrajinský prezident Leonid Kravčuk začne ešte viac vplývať na chod udalostí v susednom Rusku. Na minskom letisku totiž vyhlásil, že jednotná armáda môže existovať len v jednotnom štáte. Toľko Leonid Kravčuk na minskom letisku. A spoločenstvo nezávislých štátov je dnes všetkým možným, len nie jednotným štátom. V každom prípade sa dá povedať, že ak by sa najvyšší predstavitelia v Minsku nedohodli, dalo by sa hovoriť o začiatku konca spoločenstva. Teraz sa však už dá hovoriť o možnej dohode, že spoločná armáda ostane minimálne na 2 roky, i keď Ukrajina, Moldavsko a Azerbajdžan sa ostro postavili proti schváleniu tejto dohody a trvajú na vytvorení vlastných armád. Človekom, ktorý si dnes musel vypočuť najviac nepríjemných vecí, bol Barry, hlavný veliteľ Evgenij Šapošnikov, pretože sa na nich pustila sprška zo všetkých strán. Za svojho veliteľa sa však postavili vojaci, ktorí majú v spoločenstve ešte stále svoj významný vplyv. Japonsko je připraveno pomoci s financováním likvidace ohromných zásob jaderných zbraní v nástupnických zemích bývalého Sovětského svazu. Po zasedání vlády to dnes v Tokiu řekl novinářům japonský ministr zahraničí Watanabe. K sešrotování zbraní je vedle značných finančních prostředků potřebná i dokonalá technologie. Vypracování nejvhodnějšího způsobu likvidace hlavic může trvat až 2 roky, uvedl Watanabe. Více než 200 tisíc a podle některých odhadů dokonce milion Řeků dnes v přístavu Soluň protestovalo proti uznání nezávislosti Makedonie a proti tomu, aby tato jugoslávská republika užívala historický název, který nepřísluší.
Zároveň byla v tomto druhém největším řeckém městě vyhlášena generální stávka. Zavřeny zůstaly všechny veřejné budovy, banky, školy a většina obchodů. Nezávislost Makedonie zatím uznalo Bulharsko a Turecko, a to podle názoru Řeků narušuje mír a stabilitu oblasti. Protestní akce v Soluni předchází úternímu zasedání Evropských společenství v Lisabonu, kde má být otázka uznání Makedonie znovu projednána. Námestník generálneho tajomníka OSN Mark Golding dnes požiadal o vyslanie 13-tisícového kontingentu do Juhoslávie, čím o 3000 mužov zvýšil počet, ktorý včera navrhol Butrus Gali. Podľa zdrojov OSN súhlas s účasťou v mierových jednotkách už vyslovilo 31 krajín, vrátane Československa. Chorvátsko žiada, aby jednotky vytvorili iba vojaci z krajín Európskych spoločenstiev a Škandinávie. V Sarajeve sa dnes zišli predstavitelia troch hlavných opozičných strán, aby prerokovali možné východiská z krízy v Bosne a na ďalšom zasadnutí predsedníctva Juhoslávie sa stretli reprezentanti Srbska, Čiernej hory, Vojvodiny a Kosova. Na rokovaní sa zúčastnil aj Blagoj Adžič, ktorý v súčasnosti vykonáva funkciu federálneho ministra obrany. Ústrednou témou tohto stretnutia bolo posúdenie iniciatívy generálneho tajomníka OSN vyslať do Juhoslávie mierové jednotky. Pred dnešnými pravidelnými piatkovými modlitbami sa v alžírskom hlavnom meste začala ozývať prudká streľba. Rachot zbraní bolo počuť predovšetkým zo štvrtí, ktoré sú strediskami priaznivcom fundamentalistického islamského frontu spásy. Tieto časti mesta ráno obsadili bezpečnostné jednotky, aby predišli násilnostiam v súvislosti s ohláseným protestným pochodom islamského frontu spásy. Podľa svedkov streľba sa začala potom, keď neznámi útočníci začali paľbu na policajtov strážiacich trasu fundamentalistickej demonstrácie. Alžírska agentúra APS napísala, že zo strachu pred možným krvipreliatím odviezli niektorí obyvatelia svoje deti z hlavného mesta. Za doprovodu tradičních propagandistických hesel si obyvatelé iráckého hlavního města Bagdádu připomněli roční výročí výbuchu dvou amerických bomb v podzemním krytu nedaleko centra města. Tehdejší americký útok vedený důvodným podezřením, že v podzemí se nachází irácké velitelské komunikační centrum, si vyžádal nejméně 300 obětí z řad civilního obyvatelstva. Tragického výročí využil také diktátor Saddam Hussein ke svým obvyklým výpadům na adresu Spojených států a jejich spojenců ve válce v zálivu. Devítičlenná zpravodajská mise konference o bezpečnosti a spolupráci v Evropě, kterou vede kancléř Karel Schwarzenberg, dorazila dnes přes Moskvu do azerbajdžánského Baku, kde bude zkoumat možnosti ukončení krvavých sporů o Náhorní Karabach. Očekává se, že mise se v oblasti zdrží do 18. února. Šarže d'affaires veľvyslanectva Českej a Slovenskej federatívnej republiky v Budapešti dnes pozvali na ministerstvo zahraničných vecí Maďarskej republiky, kde mu odovzdali verbálnu nótu týkajúcu sa sústavy vodných diel na Dunaji Gabčíkovo-Nagymaros. Okrem iného sa v nej píše, že vláda Maďarskej republiky dôrazne upozorňuje ČSFR na to, že jednostranné odklonenie Dunaja odporuje rešpektovaniu suverenity a územnej integrity, zásada medzinárodného práva o nedotknuteľnosti štátnych hraníc, ako aj zvyklostnému právu, ktoré sa týka medzinárodných tokov a duchu Belehradskej Dunajskej konvencie z roku 1948. Preto kvalifikuje rozhodnutie federálnej vlády ČSFR ako protiprávne a vyzývajú k zastaveniu prác vedúcich k odkloneniu Dunaja. Zároveň vláda Maďarskej republiky využíva možnosť, aby opätovne prejavila svoj úmysel o spoločné usporiadanie sporných otázok v problematike sústavy vodných diel Gabčíkovo-Nagymaros. Je však nútená konštatovať, že túto jej snahu marí rozhodnutie vlády ČSFR, ktoré smeruje k odkloneniu Dunaja. Ozval sa však aj nový tón v hodnotení celej problematiky, a síce z úst odborníka na medzinárodné právo, ktorý vnáša trochu svetla do včerajšieho odročenia konečného stanoviska maďarskej vlády. Podľa názoru Tamáša Kendeho by Maďarsko aj napriek tomu, že by malo hneď niekoľko dôvodov na vypovedanie zmluvy s ČSFR, muselo celkom alebo čiastočne odškodniť svojho partnera za jej nedodržanie. A tak mu podľa neho nezostáva nič iné, alebo ostro protestovať v prípade realizácie variantu C, alebo pokračovať v rokovaniach o spoločnom zrušení pôvodnej zmluvy, alebo sa podieľať na rokovaniach o čiastočnom uvedení Gabčíkova do prevádzky, no nie s maximálnym výkonom.
výzvou k solidaritě s umělci někdejšího východního bloku, kteří se poté, co z nich spadlo břímě cenzury, musí potýkat s problémy ekonomickými, zahájil včera spolkový ministr vnitra Rudolf Seiters již 42. ročník filmového festivalu Berlinále. Účastníci zahajovacího večera, mezi nimiž v berlínském Soupalastu nechyběly přední osobnosti filmového umění z celého světa, poté shlédli zahajovací snímek soutěže o Zlaté medvědy, rusko-italskou koprodukci režiséra Kochalovského Vnitřní kruh, který na příběhu Stalinova osobního promítače zobrazuje období stalinských procesů a represálí. Překvapivě největším zklamáním na tomto velmi zajímavém snímku je nepřesvědčivý herecký výkon představitele hlavní role Toma Holse, který se proslavil stělesněním Formanova Amadea. Dnes již festival vstoupil do své pracovní fáze. Každý den až do 24. února se denně uskuteční 70 projekcí několika stovek filmů z celého světa. Československá delegace vedená předsedou vlády ČSFR Marianem Čalfou odcestuje 18. února na jednodenní oficiální návštěvu Ruska. Dalšími členy delegace budou ministři Jiří Dienstbier, Petr Müller a Josef Vavroušek. Předpokládá se, že československá delegace bude přijata ruským prezidentem Borisem Jelcinem a ministři zahraničí obou zemí budou parafovat historicky vůbec první československo-ruskou mezistátní smlouvu. Do Bardejova dnes zavítal predseda federálneho zhromaždenia Českej a Slovenskej federatívnej republiky Alexander Dubček. Jeho prvou zastávkou na dvojdňovej pracovnej ceste bol mestský úrad, kde sa stretol s členmi mestskej samosprávy, zástupcami orgánov štátnej správy a predstaviteľmi politických strán a hnutí v Bardejove. I keď hlavnou témou rozhovoru boli problémy okresu spojené s vyše 20% nezamestnanosťou, hovorilo sa tu aj o aktuálnych politických otázkach, ako vie napríklad diskusia o štátoprávnom usporiadaní. Ja osobne si myslím, že okrem iného je treba pochopiť, že kľúč k riešeniu tohoto problému je tak v rukách slovenskej, ako aj českej reprezentácie. Že ak budujeme túto spoločnú štátnosť na zásade rovný s rovným, tak potom sa treba zmierniť s tým, čo tu prežíva vo vedomí ano, toho, čo je spojené s tým predchádzajúcim unitarizmom, ktorý sa nemôže zmierniť, že tá decentralizácia tej hospodárskej politickej moci musí ísť smerom na tie republiky a z republik na tie obce, mesta a regióny a že tento proces je nerozlučne spätý aj s týmto štátoprávnym usporiadaním. Takýto názor podporili aj robotníci, s ktorými sa Alexander Dubček stretol vo výrobnom družstve Športvýroba. Okrem športovej obuvy Alvopt vyrábajú aj takúto krásu. Práve na nej sa dá dokumentovať, ako vzájomne výhodne môžu spolupracovať české a slovenské podniky. Českému sklu z Nového Boru dávajú konečnú podobu slovenské ruky z Bardejova. Popoludní Alexander Dubček navštívil štátny podnik JAS, kde ho informovali o svojich súčasných podnikateľských zámeroch. Jeden z piatich hospodárskych dvorov Rolnického družstva v Tarnove bol poslednou zastávkou prvého dňa pobytu predsedu federálneho zhromaždenia Alexandra Dubčeka vo východoslovenskom regióne. Federální minister hospodářství Vladimír Dlouhý jako zástupce federální vlády a Tomáš Garvey, jeden z ředitelů programu FARE, což je nejrozsáhlejší program nenávratných úvěrů zemím bývalého východního bloku, organizovaný evropskými společenstvími, dnes v Praze podepsali memorandum, podle kterého Československo letos získá částku 100 milionů eky. Tato suma, která představuje asi 120 milionů dolarů, je určena především na privatizaci a restrukturalizaci našeho hospodářství, dále na modernizaci energetiky a telekomunikací, ale i na vzdělávací a sociální programy. Na konkrétním rozdělení této částky se budou podílet jak federální, tak i republikové orgány. Jejich rozhodnutí bude ale podléhat schválení v Komisi evropských společenství. Bližší informace mohou případní uchazeči o tuto pomoc získat především na republikové úrovni. V České republice buď na Ministerstvu pro hospodářskou politiku a rozvoj, nebo na Vládním výboru pro mezinárodní vztahy a ve Slovenské republice na Ministerstvu mezinárodních vztahů. Ministr Dlouhý nám v rozhovoru sdělil, že očekává, že tento rok se přece jenom zlepší kontrola a koordinace využití této nemalé finanční částky. Podrobněji vás o programu FARE budeme informovat příští týden v pořadu Trh, obchod a finance.
Za účasti francouzského velvyslance v Československu pana Jeana Degnyho včera v Praze oficiálně zahájena činnost francouzského československého střediska pro informaci a investice. O tom, že má Francie i nadále přes určité problémy s konkrétními projekty v Československu zájem o návštěvu, svědčí i účast řady představitelů francouzských a našich firem, bank a institucí. Další kontakty bude středisko zajišťovat prostřednictvím francouzské agentury pro technickou, průmyslovou a ekonomickou spolupráci. V praxi se pak bude jednat o navazování kontaktů mezi našimi a francouzskými odborníky, vyhledávání partnerských spojení a hlavně o vstup francouzského kapitálu na náš trh. Počínaje dnešním dnem zahájila oficiálně svou činnost v Československu dceřiná společnost páté největší akciové banky Spolkové republiky Německo, Bavorské Hypotheken und Wechselbank AG. Tento nejstarší německý peněžní ústav, který dnes zaměstnává kolem 15 000 lidí, se řadí s 829 miliony marek základního kapitálu k 20 nejvýznamnějším německým podnikům. Jak zdůraznil předseda představenstva pražské pobočky dr. Hans Friedl, chce tato banka v této fázi soustředit svou pozornost především na získávání vkladů s následným využitím aktiv při poskytování úvěru perspektivní klientele. V současné době je patrný pozitivní vliv banky na naši ekonomiku v podílu na nákupu pohledávek našich podniků k zahraničním firmám. Z konkrétních projektů má pak tato banka enormní zájem o spolufinancování energetických komplexů, výstavby plynovodu Ingolstadt či případné modernizace pražského letiště. Už vyše dvoch mesiacov je prechodným domovom pracovníkov Ministerstva pre správu a privatizáciu národného majetku Slovenskej republiky chata ČSAD v Piešťanoch, kde pracujú na posudzovaní privatizačných projektov. Z celkového počtu 1400 projektov doteraz posúdili 1026, z toho 510 základných a 516 konkurenčných. Oveľa menej však schválili. Do dnešného dňa je to len 8 projektov v celkovej hodnote 17 miliárd korún a na schválenie pripravili ďalších 30. Ich schvaľovanie prebieha veľmi pomaly, pretože ministerstvo musí množstvo projektov vrátiť na prepracovanie. Hoci podnik je povinný vrátiť opravený projekt do 7 dní, celý tento proces sa zbytočne predlžuje. Ako nás informovali pracovníci ministerstva, do konca budúceho týždňa by chceli posúdiť všetky základné projekty. Tohle zařízení se jmenuje lineární urychlovač a je umístěno ve výzkumném ústavu průmyslové chemie ve VCHZ Pardubice. Dokáže energii 5 milionů elektrovoltů vyvolat rychlost elektronů dosahující 99% rychlosti světla. Trochu moc fyziky, ale laicky. Při této rychlosti elektrony proniknou do všech materiálů, v níž vyvolávají chemické reakce a změnu jejich vlastností. Zařízení jsme nemohli z důvodu vysokého záření natočit v plném provozu. Ale důležitější jsou v tomto případě výsledky výzkumu. Ústavu už prokázali, že pomocí urychlovače lze beze zbytku odstraňovat polychlorované bifenily, jak z tuků, kterých jsou v Československu uloženy stovky tun, tak i z vody. Zařízení lze využít i na likvidaci dalších toxických odpadů. V Pardubicích po úspěšném výzkumu uvažují o poloprovozním využití zařízení, které by jen v případě likvidace PCB z tuků bylo mnohem ekologicky efektivnější a ekonomicky výhodnější než uvažovaná výstavba spalovny. Federální ministerstvo financí s vážným znepokojením sleduje vývoj na našem trhu osobních automobilů, který poznamenávají fronty vzniklé neuspokojenou poptávkou. V případě, že se situace v dohledné době nezlepší, je ministerstvo připraveno zrušit dovozní přirážku ve výši 15% na individuální dovozy osobních automobilů ze zahraničí. Ministr obrany ČSFR Luboš Dobrovský a poradce prezidenta Václava Havla Alexandr Vondra vypovídali dnes jako svědci hlavního líčení u Vyššího vojenského soudu v Praze. Velmi přesně a jasně popsali svá zadržení v druhé polovině roku 88 a v roce 89. Otázkou ale stále zůstává, zda tehdejší právní řád tato zadržení umožňoval a pakliže ano, byla-li zachována zákonná norma vlastního provedení tohoto zadržení. Svědci, kteří vypovídali u soudu jako postižení, jsou názoru, že zákon porušen byl. Naproti tomu nám obžalovaný Alois Lorenc odpověděl na otázku, zda je přesvědčen o legalitě svých nařízení. Rozhodně o tom jsem přesvědčený, ale nemůžem tvrdit, že v každém případě, kdy k takémuto příkazu došlo, k jeho realizaci, skutečně ho došlo celkom bez konfliktů i s zákonem.
Takže se dá říci, že vy jste nevěděl o skutečnostech, o kterých zde vypovídají svědci, například v souvislosti se zadržováním na 2x48 hodin. No, já se k tomu nemůžem vyjádřit, protože detailně každý případ neznám. Pan Lorenz nám řekl i to, co si myslí o celém procesu. Z dikcie obžaloby, jako i z výpovědi svědků, a nakonec je to i můj osobní názor, vyplývá, že meritum obžaloby a meritum toho procesu je vlastně soudění určitého systému. Protože vo většině případů, které tu na odozněly, tak vlastně se jedná o dikciu a výklad zákona vtedy platného. Konečné rozhodnutí a verdikt je věcí soudu, který vše velice důkladně zvažuje. Hlavní líčení bude pokračovat 3. března tohoto roku. Po důkladné prohlídce tureckého kamionu objevili včera v noci pracovníci brněnské celnice tajnou skrýž, obsahující balíčky s 32 kg heroinu. Řidič, který vezl náklad skla do Německa, se na našem území jimž měl jenom projíždět a pohyboval od 29. ledna, kdy zřejmě čekal marně na smluvený kontakt. První výsledky vyšetřování naznačují, že turecký občan o drogách věděl. Za nedovolené držení omamných prostředků v ceně nejméně 10 milionů marek bude souzen podle našich zákonů a čeká jej trest odnětí svobody v délce od 2 do 8 let. Následují sportovní informace. Už 7. den pokračují soutěže 16. zimních olympijských her a dnes se dočkala medaile i československá výprava. Skokanský závod družstev v Purševelu byl dramatický až do samotného konce. Žiry nejprve dvakrát snižovala nájezd, jednou po skoku Fina Nikoli, po druhé při letu Rakušana Vettoriho až na 125,5 metru. Tentokrát jsme ale spolu s oběma favorizovanými týmy hráli první housle. Čtveřice Goder, Sakala, Ješ a Parma bojovala od začátku o medaily. V prvním kole skočil z našich nejdál Jiří Parma 118,5 metru. Škrtali jsme skok Jaroslava Sakaly 113 metrů. Rakošané vykročili suverénně ke zlatu. Nejdál dolétl Helvard 123,5 metru. Ve druhém kole naši dokonce po Parmově skoku 115,5 metru postoupili před Finy na druhé místo. Jenomže pak ukázal 16-letý Tony Nieminen, že je mužem nebo spíš klukem bez nervů. Dolétl až na metu 122 metrů. Dostal svůj tým na první místo a už to nezměnil ani zkušený Rakušan Felder. Zlato tedy Finsko, stříbro Rakousko, bronz Československo. Tahle ta první naše olympijská medaile má však cenu zlata. Vynikající souboj francouzské štafety a štafety Společenství nezávislých států v lese Zí byl největším magnetem olympijského závodu biatlonistek na 3x7,5 km. Po prvním úseku byli francouzský v čele, pak se situace vyrovnala a na poslední úsek nastoupila francouzská finišmanka Briandová dokonale připravená. Běžela skvěle, bezchybně střílela a tak Francie opět jásá. Třetí zlatá olympijská medaile. Ani naše děvčata nesklamala. Na posledním úseku Adamičková zabojovala a ze 13. místa dotáhla naši štafetu na konečné 8. Stříbrné medaile má Německo a bronz SNS. Na sáňkařské dráze v La Plaň získali v jízdách dvousedadlových saní olympijské zlato Němci Krause Berend, stříbro jejich krajané Mankl Rudolf a bronz mistři Evropy Ralf Huber z Itálie. Naše dvojice Urban Kohoutek obsadila 15. místo. Zlatou medaili v rychlobruslení na 1000 metrů žen získala Američanka Blairová. Je to její druhá olympijská zlatá. V hokejovém turnaji v Meribelu zvítězilo v prvním dnešním střetnutí Společenství nezávislých států nad Francií 8-0 a ve druhém Švýcarsko porazilo Norsko 6-3. Antidopingový výbor Československa protestuje proti rozhodnutí Československého svazu lyžařů umožnit doktorům Krejčímu a Plchové spolupracovat s československou výpravou na zimních olympijských hrách v Albertville, neboť oba uvedení lékaři se prokazatelně podíleli na státem organizovaném dopingu před rokem 89. Tyto záběry jsou z tenisového turnaje v Chicagu. Martina Navrátilová si v něm vede velmi dobře. V tomto střetnutí porazila Italku Chiofiovou 2x6-0. Ve čtvrtfinále přehrála i Američanku Pam Schraverovou 6-2 a 7-6. Páteční deník ČST pomalu končí. Závěr už patří informacím o počasí. Příjemný večer. Nashledanou zítra. Cez európsky kontinent postupujú v smere výškového prúdenia na východ frontálnej systémy. Prvý prechádzal dnes cez Slovensko, ďalší bude cez Českú republiku prechádzať zajtra, cez Slovensko v noci na nedeľu. V
Českej republike bude v noci oblačno, postupne od západu zamračené a dážď, na horách so snehom. Cez deň prechodné pretrhávanie oblačnosti, najmä na juhu. V večeru však opäť od západu prehánky, na horách snehové. Nočné teploty 2 až minus 2, denné 5 až 8 stupňov a vo výške 1000 metrov 2 stupne. Západný vietor 4 až 8 metrov za sekundu. V Slovenskej republike v noci veľká oblačnosť až zamračené, miestami ešte dážď, na horách sneženie. V priebehu noci na západnom Slovensku, cez deň aj na ostatnom území prechodné zmenšovanie oblačnosti. Nočné teploty 4 stupne až 0, denné 5 až 9, vo výške 1500 metrov minus 2 stupne. Západný vietor 2 až 5, na horách 10 až 15 metrov za sekundu. V nedeľu v Českej republike zväčša oblačno, miestami prehánky, na horách snehové. V pondelok spočiatku zamračené so snežením, neskôr oblačno a zoslabovanie zrážok. Nočné teploty 1 až minus 3, denné v nedeľu 1 až 5 stupňov, v pondelok slabo nad nulou. Na Slovensku v nedeľu premenlivá oblačno za miestami prehánky, na horách snehové. V pondelok zamračené a dážď, na horách sneženie. Nočné teploty 4 stupne až 0, denné 3 až 7, ale na severe len okolo 0.